Vítejte u dalšího videa program Blender. V dnešním videu se podíváme na to, jak vytvořit animaci rozbití skla. Tak za prvé musíme zapnout v uživatelských preferencích Cell Fracture. A teď přejdeme na samotné vytváření animace. Takže vymažeme kostku a vytvoříme si plochu. A ještě vytvoříme UAV sféru tak, aby se překrývala s plochou. A ještě UAV sféru propojíme s plochou. A teď si označíme plochu a přejdeme do Cell Fracture. Zde označíme Child World, nastavíme Recursion na jakoukoliv hodnotu a dáme Big. A dáme OK. Jakmile zpracování proběhne, tak se nám v další vrstvě vytvoří plocha, která už je rozpraskaná. A přejdeme znova na první plochu a vybereme UAV sféru a posuneme ji do jiné vrstvy, než jsou teď používány. Přejdeme na vrstvu, kde je plocha rozpraskaná a ještě označíme vrstvu, kde je UAV sféra. UAV sféru posuneme mimo plochu do přiměřené vzdálenosti. A teď si označíme plochu pomocí B a levého myšítka. Přejdeme na Physics, dáme Add Active a přejdeme na podrobnější nastavení. Zaklikneme Enable Deactive a Start Deactive a dáme Copy from Active. Tohle způsobí, že když dáme animaci, tak nám plocha nezačne padat sama od sebe. Znovu označíme UAV sféru a pomocí ji nastavíme Location a ve spodní liště nastavíme počet snímků na 10, protože čím vyšší číslo se nastaví, tím pomalej se bude UAV sféra v animaci pohybovat a my potřebujeme takovou rychlost, aby byla animace co nejzajímavější. A posuneme UAV sféru co nejblíž k ploše a znovu dáme I a Location. A v Rigid Body zaškrtneme Animated. Teď se přesuneme na časovou osu a vrátíme se o jeden snímek zpět a označíme pomocí I Animated. Znovu se posuneme na poslední snímek. Odklikneme Animated a znovu na ní dáme I. Teď UAV sféra narazí do objektu, který má představovat sklo. A aby jsme to udělali zajímavější, tak nastavíme UAV sféře větší hmotnost. Teď je simulace rozbití skla hotová. Děkuji za pozornost a uvidíme se u příštího videa.